Hello lidi, já vás vítám u nové série Outlast i s webkamerou, i když takovou ještě starou webkamerou, ale čekaj, uvidíte, že bude jaká už. Proč mluvím vždycky před webkamerou tak jako debilně? Jakože nevím vůbec. To je jedno. Tak kouknu se, jestli mi všechno jede. Vypadá to, že jo, mikrofon si takhle trošku upravím. Doufám, že mi pojede furt, jede, mi furt, jede, dobrý. Tak. Nová série Outlast je tady. I s webkamerou, takže uvidíte, jak se budu lekat a dáme new game a co asi nemusím ani číst. Oh, sprosté slova tam prej jsou. Čepička, teď se mi to trošku seklo. Oh, vždycky si jen to načít, jak se to seklo, tak jo. Tak jo, jde na to. Vypadá docela dobře. Takže jedeme nějakým autíčku. Nevím, jak se jmenujeme. Nepřečtu. Já se nepoužívám, abych si takhle přizavřel oči. No to, že zatáčíme, tak... On se zatáčí teda. A jo, teď to šlo trošku víc, že trošku zatočil. Trošku ten mik, ten volant tam trošku otáčí, no. Ale ruší se nám signál. No. Tak jo. Tak jsme tady. To je asi místo. Jo. Se jmenujeme, jak se jmenujeme? William něco, nepřečtu to, sakra. Vypadá to všechno dobré. Doufám, že ta webkamera bude v pohodě. Jinak zvuk mý plusy s tou webkamerou to bude hodně, hodně zpožděný. Teda, že já, když budu mluvit, tak webkamera než to udělá, než to provede. A baterky? A diář. Bla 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 bla. Baterky jsem ani nevěděl, že by držel v ruce. Teď to tam jak šoupnul, jak něco zavřel, ani nevím co. Tak jo. The Miles Absor. No pěkný. Jde ti negativ, no. Tak vystup z auta už. Docela to vypadá dobře. Velmi dobře. Fat. Okay. Což mi tady někdo chce na pořádek, vidím. Vidí, vidí tam. Tak. Co to máme? Co tu je? Jestli někdo kreslil Halloween. Really? A točíme. Tam se všel. Tady něco? Tak nic asi, tak jdem. Kudy, že máme jít tudy? Asi jo. Wow, vypadá fakt pěkně. Je někdo doma? Nikdo mě nevidí? Hy. Nejde to vždyť, škoda. Vypadá docela strašidelný. Tam se dost... Milý. Tak jo, jdem. Kudy? Tudy? Tak ne. Pěkný auto. Můžeme vyskočit. Jo. Je. Skáču jak nadupaný králík. Kudr. Tak kam? Dobré světlo. Až moc si. Já se jde za kapesínky k sobě. Omluvte, já mám trošku rýmu. Asi tu rýma vejít. Sek. Ne, neodpovídá, já si srandu. Dobré už. Omlouvám se za pár chyb teda. Se stane, jo, se stane. Se stane. Ty. Ty má jsem kokot. Tak jdem. Ale tady má už to, já nechci, aby se mi slyšel jako furt popotahuju. Já, teď se máš, Tady? Tady? To vrže, to vrže, to vrže. Mikrofon mi jede v pohodě, jo, jede, dobrý. Co je? Natáčím, natáčím, všechno natáčím.
Tam. Sklo. Tam. Up. Oh yeah. To vypadá velmi pěkně. Jdeme. Zavřeme pomalu. Tady někdo. Zavřeme. Tak. Někdo tady nechal otevřeno, tak zavřeme. Co je tady? Puk. Aha, tak takhle. Tak počkej, kudy teda leze Santa? Nečekajte, že tímhle tady proleze. Not bad. Jde někdo. Kuk. That face. Knížky. Ahoj. Nelak jsem se vůbec. Zase tady někdo nechal otevřeno. Tady taky. No tady vlastně jsou dveře. Někdo vykop dveře! Co to má být tohle? Přijde televize? Otevři dveře. Ten. Co je tady? Baterka, co hodí? Ne, sakra. Co je tady? Tyjo, ten to otevře tak hnusně. Jakože, ale hnedka to pustil, a to byl hnus. Oh. Zavřem. Oh. Pojď. Fuj ty pavučiny. Zajímavý typek. Spadni. Spadni. Ty blaho. Ty, dobré, tak nic. Zaostříme pěkně. Kdy teď? Tady? Tak ne. Tudy. Ahoj. Bezlovej. Kde má tu kost? To je tohoto? Asi jo. Ah, fuj, to je hnus. Zasnu to. Fuj, musím ještě hejdat. Fuj, já se sali ty svý ruky. Fuj. Kudy teď? Kudy? Co to je za týpka tohle? Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Můj otec? Otče? Věřící? Nejspíš. Tehnu, na tom skle, tak kdyby tady někdo chodil. O, oh, ty střeva. Nebo to střevo. What?
Fuj. Ale diář. Xbox One! Uí. Tak ne. A je moc strašně podobný. Ale ty to Xbox One, nebo ne? O oh je, yeah, jsem skokal. Co to vypadá jak Xbox One? Ne. se dělá stůl tí dveří. A jdem tudy. Nic není. Krev. Uděláš šlápoty? Jo. Wow, je, je. A teď, teď mě najdi, kudy jsem šel. Kudy jsem šel? Co to? Jo, zavři dveře. To nic není, jo. Ne, tady má hnusná. O! Oh. Jsi sexy. Fuj, to je hnusný. O. Oh yeah. Tam je baterka. Kudy, kudy, kudy. Kudy. Oh, prolezl jsem přes to. Přes tu. Baterka. Rádio. Ty ty vypadáš úplně jinak, když si zapne ten negativ. Oh, tady si někdo mohl kreslit. Ha? Díky. Tak jo, tak jsme sebrali nějaký klíč, teda nebo kartičku nějakou. A vůbec nevím, co mám dělat. Tak tady to nejdu, tady. Aha. Takže jsem teda získal asi klíč těm, asi těm. Co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat? A tohle. Natočíme tě do vlogu. OK. Jsem se ani moc nelek, protože už jsem tohle, ten začátek vím, jak dopadne prostě, jo. Já asi to natáčím po pátý. Kudy teď? Tady. Co? Au. To úplně vyrazí ty dveře. Co tady je? Fuj. Fuj. O, baterka. O. Já si se radu, že mě někdo zavřel. Ten týpek. Týpku, kde seš? Kde seš? Tady. Ha. Fitness. Tady někdo měl velmi krásné krámy. Co tam je? O, tak tě luxus. Tak jo. Tak se asi máme vydat kam. Já jdu za tím týpkem. Hey, so. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this. Hey, mama. How do you do? Come on, ah. Oh yeah. Hmm. Máš hebouku, prdelku. Tak ne. To
Tak jo, asi mám jít sem. Jo, dobré, jdem. Dobře. Jdem psát. Jsme hackeři, security, a čekáme. Co děláš? Vej si to ty Hej. Co jde velkýho? Venku sněží! Ale jako vážně, ale hodně venku sněží. Wow. Yes. Natoč, natoč ho. Proč se to seká? Omlouvám se za nějaký ty lagy teda. Nevím, proč to teďka začalo. Dobře, to nedělá. Zase to dělá. Nevím. Tam šel, šel. Trám. A uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte a ahoj. Je to teče. Uj.